Toužíte po čistém a provoněném domově? Máme pro vás řešení. Je tu Vivenco. Prvotřídní kvalita made in Germany. Vivenco to je multifunkční pomocník do vaší domácnosti, který si jednoduše poradí s veškerými úklidovými pracemi. Už žádné sáčky, žádné filtry, pouze voda. Pusťte sílu přírody do vaší domácnosti. Prach je všude kolem nás. S běžným vysavačem nemáme šanci s tímto nepřítelem zatočit. Vivenco dokáže pohltit téměř 100% prachu poletujícího ve vzduchu, a to během 10 minut. Vivenco si jednoduše poradí nejen s vysáváním koberce, matrací, autosedaček, tekutin, ale také s mytím oken. Dopřejte si díky Vivenco domácí aromaterapii, solnou jeskyni, klimatizaci a klidný spánek bez roztočů. Díky Vivenco můžete čistotu cítit a prožívat.